Pokud se budeme bavit o připravenosti, potom je třeba vlastně zohlednit několik aspektů. Viděl bych to osobně na nějaký výcvik policisty, vybavení, informovanost a osobní přístup. Pokud se jedná o osobní přístup policisty, tam bych viděl vlastně asi největší benefit. Opravdu na osobním přístupu policistů mnohdy ty zákroky a i další policejní činnosti stojí. Pokud se týká výcviku, vybavení, tak zde je situace naprosto tristní. Výcvik policistů si myslím, že je nedostatečný, neboť na výcvik není adekvátní čas, který by měl být. Vybavení, když budeme teda mluvit konkrétně vlastně o zmiňovaném případu, tak vybavení samozřejmě nedostatečné, protože měl-li by daný policista nějakou ochranu, kterou by mohl nosit, balistickou ochranu, nějakou vestu, tričko proti prořezu, tak by potom následky nemusely být tak fatální, jako byly v tomto případě. Obecně lze říct, že tato ochrana se dlouhodobě neřeší u policie, neboť můžeme si položit otázku, jak je možné, že 3. září 2008 zemřel v Chomutově policista Roman Jedlička, od úmrtí uplynulo 8 let a do současné doby balistická ochrana u policie není stále dořešena. Jsou neustále průtahy v nákupech, je vlastně obecně, dle mého názoru, riskováno se zdravím a životy policistů, což potvrdila i kontrola bezpečnosti práce, která proběhla například na útvaru SPJ Praha, kde byly zjištěny nedostatky a tyto ani po roce nebyly napraveny. Současný stav u policie České republiky vnímám samozřejmě velmi citlivě a myslím si, že se jedná o stav, který je velmi špatný. Myslím si, že policejní sbor dnešní doby je pod palbou kritiky jak odborné veřejnosti, tak policistů samotných. Myslím si, že policejní sbor je dost zdecimovaný, a to jak personálně, tak morálně. Vlastně v současné době má policie podstav v řádu stovek policistů, další odchody se vlastně chystají. Myslím si, že k zamyšlení je to, že téměř 40% odchodů za poslední uplynulý rok byli policisté, kteří neměli odslouženo 15 let služby, to znamená, že ani neměli nárok na výsluhový příspěvek. Dále si myslím, že to gro policejní práce leží na základních útvarech, to znamená obvodní oddělení, místní hlídkové služby. To jsou ti policisté, kteří vlastně svým osobním nasazením nejvíce v podstatě dávají té policii, na jejich práci stojí ta policie, nikoliv na práci managementu. A tito policisté jsou nejhůře hodnoceni. Vezmeme-li si nástupní plat policisty, zde můžeme nahlédnout nástupní plat, kdy policista má základní tarif, k tomu nějaký zvláštní příplatek, činí 14 439 korun čistého, což je propočet jednoho našeho kolegy. A myslím si, že riskovat život a zdraví za 14 000 čistého je velmi zoufalé. Následně s tím je spojená nekvalitní výstroj, nedostatečný výcvik, neboť například střelby, které jsou jednou za 2 měsíce třeba, kdy policista vystřílí 10 nábojů, považuji taky za velmi nedostatečné. A v tom kontextu, když ti řadoví policisté vidí, že se řeší věci, jako tady byla v minulosti policejní hymna, nové hodnostní označení, nové odznaky, opět nekvalitní, jsme viděli nové odznaky služby kriminální policie a vyšetřování, a následně například třeba kožené výstrojní součástky místo řešení osobní ochrany, jak jsem už již zmiňoval, jednotlivých policistů, tak pak nemůžu být spokojen. Policie dle mého není v dobré kondici, a to jak personálně, tak morálně. Myslím si, že na takovou událost se dá jen velmi těžko připravit. Samozřejmě jsou zde nějaké zpravodajské služby a podobně, které by měly plnit svoji funkci, ale budu-li se držet té policie České republiky, tak si myslím, že ta připravenost tady taky není úplně nejlepší. A to z toho důvodu, jak jsem řekl, takovýto útok se dá těžko předvídat. Vzhledem ke stavu policie
k tomu, že má v podstatě špatné vybavení, ať to jsou balistické vesty, boty, uniformy. Policie se zabývá spoustou jiných věcí, než je ta kvalita, řekněme třeba vybavení, personální kvalita a podobné věci. Například zaregistroval jsem, vlastně, že pan premiér Bohuslav Sobotka spolu s ministrem vnitra a policejním prezidentem řekli, že následně po teroristickém útoku v Berlíně budou povolány posily, budou povoláni policisté do ulic. Vzhledem ke skutečnosti, když se nad tím zamyslíme, že policie nemá v podstatě lidi na to, aby plnila nebo plní velmi obtížně své základní úkoly, tak kde vezme tyto policisty? Tito policisté nejsou někde, že by byli vytaženi z nějakých záloh, ale jedná se o ty policisty, kteří slouží běžně, kteří slouží v tom podstavu a nyní budou sloužit víc a déle. To znamená, že ti, kteří jsou na opatření v souvislosti s berlínským incidentem, řekněme, tak tito policisté, někteří z nich prakticky nebudou mít Vánoce, protože tito policisté budou nasazeni do opatření znovu a znovu, protože nepřijde 10, 100, 500 nových policistů, ale ti stávající budou sloužit od nevidím do nevidím tak, aby zabezpečili, nebo se snažili alespoň zabezpečit bezpečí, životy, zdraví občanů, které vlastně se zavázali přísahou ochraňovat. Tedy myslím si, že takovýto teroristický čin, kdyby se měl odehrát u nás v České republice, myslím si, že by měl stejné fatální následky jako všude jinde.